Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Buddha Spirit. Budu v ním vykládat pomocí karet jak nahoře, tak dole. To jsou karty, dají se dostat na The Game Crafter. Je to v popisku videa, pokud byste někdo chtěl. No a Buddha Spirit je o tom, čím můžeme produchovnit ten svůj život. No a to čím, to nám tady ukáže ta karta. Takže já si tady budu teď chvilinku míchat. Ona nás vlastně zavede tam, kam to máme ve své mysli otevřít. Mikrokosmos. Takže máme tady kartu mikrokosmu a ta karta říká, že princip nahoře je vesmír v tobě. No, co si představíte, když se řekne vesmír v tobě? Co se to po vás vlastně chce ze zhora? Když se řekne vesmír v tobě. Je to buď o tom uvědomit si ten vesmír ve mně, nebo ho hledat v sobě, a ať je to tak nebo onak, potřebuji si ujasnit, co to znamená. Vesmír. Jaký vesmír? Znamená to všechno, včetně mě, anebo je to ten vesmír, který je oddělený od světa? Je to vesmír, který zahrnuje i země kouly, zahrnuje i lidi, zvířata. Je to takto myšleno? Vesmír v tobě. Proč se po mně chce, abych já ten vesmír v sobě viděl, cítil, vnímal, hledal? Proč se to po mně chce? Možná proto, abych něco pochopil, co se děje venku. Tedy za hranicí mého těla. Když něco vidělím ze sebe, vzdaluju se tomu pochopení, protože je odpojené od cítění, je to jenom pozorování. Není to vnitřní pravda. Když hledáme odpověď na to, co se děje venku a proč se to děje, potřebujeme být ve spojení se svojí vnitřní pravdou. Jinak máme sice vycizelovaný obraz, který jsme odpozorovali, něco objektivnějšího, řekněme, ale není to to samé, co vnitřní pravda. Jo, můžete cítit, že ten člověk vám dal nějaké vysvětlení toho, co se děje, ale necítíte to jako svoji vnitřní pravdu. Vesmír v tobě. A tvoje vnitřní pravda. Tvoje vnitřní pravda, proč se děje něco ve světě, může být diametrálně odlišná od toho, co si myslí ten druhý. A přesto to pořád může být pravda. A pokud ti to dává vnitřní klid ve vztahu k té věci, je to v pořádku. Takže toto se po vás teď chce. Objevit, hledat, poznávat vnitřní vesmír, který obsahuje vesmír, ve kterém vy žijete. Jo, možná, že jednou za vaší smuténkou, kterou budete prožívat, bude to, že se tamhle po prstenci Saturnu něco prohnalo a to způsobilo, že vy zrovna dneska máte nějakou smuténku. Možná se dneska cítíte natrní proto, že v Chorvatsku
Nevím, došlo k nějakému výbuchu. Možná se dneska cítíte vnitřně prázdní, protože v Hongkongu byla pošlapána nějaká lidská práva. A pořád to vysvětlení je vaší vnitřní pravdou. No a v roli nějakého objektivního pozorovatele by to mohlo vyznít tak, no dneska se cítíš smutně tak, protože jsi celý den doma a ještě jsi nebyla venku. Jo, to je možný. Možný je, že když byste vyšli ven na čerstvý vzduch, že by ta smutenka odešla, protože by odfouk vítr, ale vám by to nedalo vysvětlení, proč tam byla. Což může udělat jenom ta vnitřní pravda, kterou cítíte, pokud vnímáte celý vesmír v sobě. Ty jako mikrokosmos je princip dole. To je tedy něco, co byste měli vy sami žít. Ty jako mikrokosmos. Co to znamená? A jsme zase u toho. Co to znamená? Ty jako mikrokosmos. Prakticky. Jestliže vy jste mikrokosmos, jste právě ten celý vesmír, který vás obklopuje. A stejně tak, co se děje uvnitř vás, ovlivňuje všechno, co se děje okolo. Každý vztek, který uvnitř sebe nosíte, každá jizva, která tam je nevyléčená, každé ublížení, které tam máte, se zobrazuje ve vesmíru, v tom makrokosmu. Někde na druhé straně planety se cítí dneska nějaká opička ve větvi úplně zkroušená. A neví, že za tou zkroušeností je to, že jste si právě vy teď vzpomněli na to, jak když jste byli malí, tak jste chtěli jít do cirkusu, se podívat na opičku a tatínek vám to zakázal, že nebudete utrácet za takové hlouposti. A vy to tam máte jako nějaké ublížení. Třeba. Zase jenom příklad. Podstata bytí je něco, co se z toho začíná tvořit, z toho uvědomění, co se po vás chce ze zhora, co vy žijete dole, to jenom tak spojíte, a podstata bytí z toho vychází. Podstata bytí jako by byla potřeba, aby ten váš život měl větší hloubku, abyste neplynuli po nějakém povrchu, aby to nebylo, že váš život se odehrává jenom v té tělesné materiální rovině, ale že má i nějaký duchovní rozměr, podstata bytí. A tím, že si dovolíte cítit, vnímat tyhle věci, prohlubujete svůj zážitek z existence, ze svého bytí. A výsledkem je mikrokosmos. A mně chodí, že tím mikrokosmem je celý náš vesmír, který je zase součástí něčeho mnohem většího, kam ani lidský chápání dneska nedosáhlo. Tady je třeba odpovědí na všechny otázky ohledně vzniku vesmíru a podobně. Takže se zdá, že to, co potřebujeme do svého života uvést do praxe, je vnímání svého vlastního mikrokosmu ve vztahu k tomu většímu, co nás přesahuje, a že je to propojené. Proto, abychom dokázali být šťastnější tady a teď v souladu s tím, co je, a ne nutně v rozporu. A ne nutně prázdní. Ale třeba i bohatší tím, že si uvědomuji, co všechno ovlivňuje kvalitu mého života.
No a my se uvidíme příště. Ahoj. Ahoj, tady je Radžníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.